Zdravím vás z baru Malá scéna v Ústí nad Orlicí, kde pro vás natáčíme rozhovory Missio Interview. Dnes budou hosté v Přesile. Vítám tady Leoše Halberštáta. Já taky zdravím. A Honzu Štindla. Ahoj. Honzo. S vámi si budu teď povídat o vaší misijní cestě do Mexika. Ale těch cest už jste oba dva absolvovali několik. Vždycky to bylo do míst, kde jsou projekty podporovány dárci z Česka. Tentokrát jste vyrazili do Mexika, nicméně Mexiko mezi těmi 19 zeměmi chybí. Proč právě tedy do Mexika? Tak, ty jsi to skoro úplně přesně popsala. Běžně na misijní cesty jezdíme do zemí, kde máme projekty, nebo papežská misijní díla z České republiky podporuje projekty v té zemi a mapujeme ty projekty, mapujeme společenství, které tam žije, aby jsme s nimi měli kontakt. A Mexiko mezi ně nepatří. Je to tím, že v minulém roce, kdy jsme zahájili přípravy na mimořádný misijní měsíc říjen 2019, tak jsme si dali za úkol, že zviditelníme těžkou práci našich misionářů v zahraničí. Televize Noé, potažmo Leoš Ryška, natočil několik dokumentů o paraguajské misii sestřiček a kapucínů od nás z České republiky. A my jsme se v letošním roce rozhodli navštívit Jiřího Brabce v Mexiku, v jeho misijní farnosti v majské oblasti na Yucatánu v Mexiku. Bylo to rozhodnutí takové pochybné. Ze začátku jsme nevěděli, jestli jsme se rozhodli dobře, jestli budeme mít co točit, protože jsme si říkali Mexiko, nejbohatší středoamerická země, co my tam budeme točit jako za misijní záležitosti. Ale když jsme navštívili tu oblast, tak jsme si říkali, tak teda to klobouk dolů, protože v tom místě je vidět strašně moc veliký rozdíl mezi tím, kde je bohaté turistické centrum, od kterého několik stovek kilometrů, ono by se dalo říct i míň, je oblast, která je vlastně civilizací nedotčená, jsou tam pralesy, jsou tam úplně primitivně žijící domorodí občané. Oni to nejsou Mexikánci, jsou to Májové, takže je to úplně jiná komunita, jiná kultura, prostě jiný svět. Takže takhle bych to asi uvedl. Takže jste jeli mapovat život a práci českého misionáře. Ano, a to bylo taky jinačí. Vlastně my jsme byli na jednom místě a dělali jsme vlastně garde našemu misionáři. Jezdili jsme všude za ním, všude s ním a snažili jsme se zmapovat jeho denní činnost. Takže to bylo pro nás taky úplně jinačí. Honzo, ty jako dokumentarista už se zúčastnil misijní cesty do Ugandy, ano. Do Afriky a byl jsi v Asii, v Bangladéši. Takže tohle, to Mexiko byla tvoje třetí cesta. Tak nabízí se otázka, nějaké porovnání. Afrika, Asie a teď Střední Amerika. Ať už co se týká jako prožívání víry, nebo je to tak, že ti přijdou lidé, někteří tedy hosté odpovídají, že vlastně ti lidé jsou všude stejní, všude prostě potřebují nějaké přijetí, pochopení, lásku. Někdo víc bojuje s nějakými existenčními podmínkami, někdo je pronásledován pro víru, ale přeci jen tak nějak tvůj pohled. Jako ti místní lidi, mě to upřímně to teda nějak nepřekvapilo. Protože stejně v té Ugandě i v té Bangladeši vždycky jsme narazili na ty místní lidi, že jsou to velmi srdeční lidi a přestože žijou vždycky jako v bídě, tak se umí rozdávat víc než my tady. A to stejné bylo i tady v Mexiku, takže jako z tohoto hlediska mě to nějak nepřekvapilo, ale bylo to příjemné. Bylo to příjemné tam mezi ně přijet a cítit to přijetí. A jiný to pro mě bylo možná právě taky té stránky, že jsme, jak říkal Leoš, tam byli za jiným účelem. No, mapovali jsme život misionáře. Takže jsme se snažili jako kdyby se do něho vžít a prožívali jsme s ním každý den.
Snažili jsme se to co nejvěrněji zdokumentovat, no tak snad se to podařilo. V čem to bylo náročné pro tebe jako dokumentaristu? No, já musím na začátek říct, že obdivuju otce Jiřího Brabce za jeho obrovský entuziasmus, za jeho sílu, protože v tom prostředí my jsme měli fungovat normálně. To pro mě bylo samotný náročný, prostě tahat tam techniku, chodit mezi lidma. A on vždycky vstával před námi, chodil spát později a ten jeho široký záběr, to, co on všechno zvládal, během toho dne jsme prostě navštívili 2-3 vesničky vzdálené třeba 50 kilometrů od jeho fary. Do toho on řešil provozní věci s místními řemeslníky, když nesplachoval, dejme tomu, záchod, tak vyloženě řešil i tak tyhle ty provozní věci sám, takže on obrovská energie z něho sála, z otce Jiřího. Tak to jsem obdivoval, protože... A on si pro vás připravil nějaký speciální program, nebo to byl prostě jenom jeho běžný pracovní den? Ano, byl to jeho běžný pracovní den. My jsme mu zadali úkol, aby se o nás nestaral nějak, jenom aby nám řekl, kam pojede a nezapomněl na nás vzít sebou, ale jinak měl běžný to týden, běžných to několik dní. Ani to nebylo snad v době, kdy byly nějaké speciální svátky, takže vlastně jeho běžný pracovní týden jsme stihli zmapovat úplně přesně. No a mohli byste říct třeba, v kolik hodin teda stává, jak vypadá ten jeho den? On určitě chystáte film. Takže nechceme prozrazovat. Takže nechceme prozrazovat příliš mnoho, ale přeci jen, abychom měli představu. Já si myslím, že bychom trošku mohli to. Abychom měli jako představu, co ten jeden den kněze v misích. No, já nevím, si přesně vzpomínám, my jsme vždycky začínali nějak kolem 7 hodiny ráno. Ano. Vy. My jsme začínali kolem 7 hodiny ráno a scházeli jsme se na snídani, která je vlastně jakoby takový hlavní jídlo přes ten den, na kterou je aspoň trošičku čas. Trošičku tak, jakože jsme si mohli udělat docela dobrou snídaní a popovídat u toho, co nás ten den čeká. To bylo někdy ve 7:45, kdy on už byl po ranní modlitbě, už měl zařízenýho zahradníka většinou, který tam pobíhal a udržoval ty nemovitosti. A ráno jsme si vlastně v klidu sedli a řekli jsme si, co nás čeká. Mm-hmm. To nás vždycky vyděsilo. A pak začaly dopolední věci, které se řešily vlastně v rámci fary. To bylo buď to svatby, křty, nebo požehnání nového auta, nebo jít někam do bytu a požehnat nový byt, či nějaké jiné úkony. Otec Jiří běhal kolem kanceláře farní, kde řešili věci, co se týká administrativy, protože tam má paní, která se mu o to stará, ale jsou věci, které bylo potřeba probrat přímo s duchovním. No a pak nastala ta nejaktivnější část ze dne. To bylo po obědě, kdy jsme vyrazili do terénu. Každý den se vyráželo do terénu odpoledne a bylo to buď to 50-70 kilometrů vzdálená vesnice v pralese, kde, když jsme dorazili, tak vlastně po každý byl stejný scénář. Lidé nečekali, jak bychom čekali, ale otec musel zazvonit na zvon. Jednou, dvakrát, třikrát, než se lidi sešli. Lidé se scházeli z celého okolí, takže to chviličku trvalo. Potom samozřejmě všichni šli ke svátosti smíření. Někde byli připraveni lidé ke křtu, jinde byly připravené ještě děti k prvnímu svatému přijímání. Když si představíte, že třeba tam je, já nevím, 10 lidí ke křtu, 20 dětí k prvnímu svatému přijímání, než se tohleto všechno odbude, pak je to zakončeno mší svatou a všemi těmi slavnostmi a povídáním s lidmi, malým agapé, sednete do auta a jedete dalších 30 kilometrů, už se stmívá, kolem lítají
netopíři, dojedete, kde je zase kaplička, potažmo kaplička si u nás lidi představují zvoničku, tam to tak není, je to většinou přístřešek pod nějakou tou listovou střechou, kde je tma, není tam žádný jako vybavení velký, je tam oltář, kolikrát se ty budovy alternují, to znamená, že tam majská církev je používá, i katolická církev. A tam vlastně vás čeká to samé a kolem půlnoci dorážíte domů. Když si k tomu představíte vedro, dusno, protože tam to vedro není suché, je vlhké, nehne se ani lísteček, protože jste v pralese, kde vlastně ten vítr moc nefouká, lítají všude komáři, lezou brouci, tak jsem vám to tak popsal, že si dovedete... Takže i vy jste byli na nohách od rána od těch 7 hodin ano, do té půlnoci. A je teda pravda, že to mě zabíjelo nejvíc na těchhle těch věcech, že my jsme byli... Spánku? Ne, celou dobu jsme byli venku, v tom vedru. A pak nás otec Jiří naložil do auta, pustil klimatizaci a zamarazil nás. Ano, ano. Honzo, jak ty ses tam potýkal, když Leo říkal, že jste natáčeli až třeba do večera, do tmy, jak jsi sebou tahal veškerou techniku a jak když ti došly baterky, jak jsi to dělal, nebo nedošly, nebo musel zpamatovat? Ne, tak naštěstí už tohle to máme trošku vychytané z těch předchozích cest, jako množství baterek a dobíjení a tady ty mechanismy, takže to jsem nějak jako, že už věděl, kolik baterek. Nic tě nezaskočilo? Naštěstí ne, jakože třeba oproti Bangladeši, kde nám zhořely nějaké baterky, kde bylo přepětí v síti, tak tady mám pocit, že nám ani žádná technika neodešla, že všechno fungovalo, jak mělo. Takže z tohoto technického hlediska všechno fungovalo, jak má, ale samozřejmě bylo to náročné, no, pořád sebou nosit pár kufrů stativu a pořád být připraven natáčet. Mm-hmm. No. Tak a my si teď můžeme pustit kousek rozhovoru nebo části reportáže, kterou tam Honza a Leoš natočili. My jsme tady v takovém menším městečku Felipe Carrillo Puerto. Říkají tomu hlavní město majské oblasti v Quintana Roo. Kolem mám na správu 35 vesniček, celkově je to nějakých 5000 km čtverečních. Takže velká rozloha, velké vzdálenosti, celkem počet obyvatel asi tak 40 tisíc s těmi vesničkami. Řekněme 30 tisíc katolíků, já jsem tady s jedním spolubratrem, 84letým, tak říkám od 15 tisíc, já 15 tisíc, to je asi tak 10x víc katolíků na kněze než v České republice. Právě jsme slavili 6. května 500 let od první mše svaté dokumentované. To víme, kdy to bylo, který den a kde. Bylo to na polostrovu Cozumel. Takže první dokumentovaná mše svatá na mexickém území. Tady začala nějak ta evangelizace, tady byla založena první diecéze, ale biskup sem nikdy nepřijel. Ty majské rituály byly nějak pokřtěny, tak jak já je vnímám. Když tady říkají staré rituály, tak to už jsou pokřtěné rituály. To, co se tady dneska obyčejně na těch vesnicích praktikuje. Májové zde totiž slaví ve svých kostelích či svatyních také křty, svatby a to je taková výzva trošku i pro nás, co tak nějak hledáme, jak vlastně ta majská kultura se dá sloučit s tím křesťanstvím, nebo až do jaké míry vlastně už je pokřtěna. I my tady jako katolíci tady slavíme ty 3 roky od narození, to jsou takové ty zvláštní narozeniny, ty se slaví, řekl bych tak na památku, že Panna Maria byla ve 3 letech podle tradice zasvěcena v jeruzalémském chrámě, tak přesně tak si to tady ty rodiny připomínají a vodí do kostela na děkovnou mši svatou ty 3leté děti, jak holky, tak kluky. A potom je ta tradice, že v 15 letech holka dospívá, řekl bych, že je to asi věk dospělosti tady pro ně,
A tak v 15 letech má opravdu velikou slavnost, tak jak bychom řekli, slavnost dospělosti. A také jdou na mši svatou děkovnou, kde ona se posadí před oltář, řekl bych, jako nevěsta, ale jenom barevně, ne teda bílém. A potom je velká slavnost. Lidé tady kolikrát odcházejí z katolické církve. Odcházejí tím způsobem, že třeba na rožku najdou prostě jiné společenství, kdo si tam někdo něco postavil. To nemusí být ani postaveno ve smyslu stavebním, ale prostě někdo tam ve svém domě založil nějakou modlitební skupinku, která je prostě z našeho hlediska sekta. Rozmáhá se úcta třeba ke svaté smrti. Mají svoje poutě, mají všechny možné věci. Ta svatá smrt, to je jenom na to, aby se vám dařilo v životě líp. Takže oni vám zajistí, když budete uctívat tu sošku té svaté smrti, tak že se vám bude ekonomicky dařit. A pokud tomu uvěříte a pokud se to opravdu tak nějak podaří, tak najednou jste otrokem té svaté smrti. A dalších skupin, dalších sekt, dalších seskupení, které se kolikrát snaží bojovat třeba i proti katolické církvi, především proti paní Marii Guadalupské. Já vždycky říkám, když chce někdo přijet, tak může s klidem přijet, přiložit ruku k dílu. Práce je tady dost. Asi bych jenom prosil, aby měl trošku španělsky, aby tady mohl sám nějak fungovat, s tím, že tady se může stavět, tady se může pomáhat, tady se může evangelizovat. Důležité je taky pro lidi, aby někdo s nimi byl. Takže tak, jak tady chodí svět Jehovy, dům od domu, tak tady můžete taky s klidem chodit dům od domu, říkat, že jste katolíci a zvete na večerní mši svatou. Když ty tři slovíčka španělsky umíte, už jste vítáni. To byla ukázka z připravovaného filmu, který nás zavede do Mexika za misionářem, českým misionářem otcem Jiřím Brabcem. Tak viděli jsme tam tu zvoničku, na kterou se zvoní zvon a lidé se schází. Otec Jiří mluvil i o tom soužití a snášení se mezi tou majskou kulturou a katolickou vírou. Asi to není úplně jednoduché. Mně napadá, tam asi, nebo z toho jsem jako pochopila, že tam není nouze o zájem, o víru, nebo těch lidí je tam dost. Otec Jiří tuším říkal, tady jsem si poznačila, že je tam dva kněží na 40 000 obyvatel. Takže té práce je tam skutečně hodně. U nás spíš těch lidí ubývá, že jsou kostely prázdné. Tak by mě zajímalo, s čím tam se potýkají. Jestli je to právě to... Není to ten nezájem, ale je to to soužití a hledání té rovnováhy mezi tou majskou kulturou a tím tou katolickou vírou, nebo v čem my jako misionáři tam můžeme pomoct? Čím? To je možná to, co jsem zmínil úplně na začátku, že to není jakoby vzorek klasické mexické farnosti, ale je to speciální místo, kde se vlastně prolínají dvě kultury. Původní majská kultura, která vlastně je, teď to řeknu možná nepřesně, sveřepě udržovaná tou komunitou, protože ona je hrdá na svou minulost, která ale postupně přechází, a obzvlášť ty majské rituály, do křesťanské klasické víry, protože mají hodně společného. A to je jedna z věcí, která se nedá udělat teď hned. Když prostě lidem řeknete, takhle to není, je to jinak, tak je to špatně. Tady je potřeba životem a vůbec nějakou didaktickou činností ty lidi instruovat o tom, co je vlastně katolická církev, a nechat na nich, aby se rozhodli, jestli to je cesta pro ně nebo ne. A
Tam je to vlastně vidět tak, že ono to sice nějaký čas potřebuje, ale funguje to tak, že opravdu nenásilnou cestou, vývojem se to celé mění. Mm-hmm. Takže to je taková jakoby filozofie tam, že všechny ty původně majské rituály, které měly nějaký význam, se mění v křesťanské. Ono to je už tak, jak zmínil otec Jiří, vlastně těch 500 let, kdy tam přišli první misionáři a pak vlastně mezi tím je úplně obrovská díra a až v minulém století znovu přišla kultura západní, která začala nějakým způsobem ovlivňovat už jakoby majské rituály, které byly trošičku pokřtěné, ale málo, oni sami nevěděli, co to moc znamená, nesli si to jako kulturu z minula, tak teď najednou zjišťují, o co jde. A je zajímavé, že se dá uprostřed docela kulturní a historické země zapomenout na některá místa, která jsou potom jakoby nedotčená kulturou. To mě zarazilo. No, no, možná dobře ještě potom říct k tomu, že vlastně, jak říkal otec Jiří, že tamní lidi, v podstatě tam není nikdo, kdo by nevěřil, že oni jsou hodně otevření, že oni opravdu přijímají, ty říkala 40 tisíc lidí, z toho 30 tisíc věřících. A on říkal, oni jsou právě tak otevření té víře, že potom to je jejich slabé místo. Že jsou otevření všemu. Že jsou otevření všemu a že právě tam hodně působí sekty v Mexiku. A ti místní lidi, kteří jsou právě otevřeni duchovnu obecně, těžko se jim rozlišuje. Těžko, když někdo přijde za nimi a nabídne jim společenství, tak jdou, tak nemají problém s tím přijít. Proto, jak říkal otec, je důležité nabízet jim společenství. A právě tím apeloval jako na tu katolickou církev, aby tam byly ty, on vlastně citoval papeže Františka o těch liturgických garážích. Říkal, že každých 500 metrů by měla být nějaká liturgická garáž. A myslel to jako opravdu fyzicky, aby tam byla nějaký růžek, nějaká místo, kde se prostě ti lidi můžou setkat, kde budou probíhat třeba nějaký bohoslužby, ale může tam probíhat jenom setkání těch věřících. Až ti lidi budou mít kam jít. A tak je vůbec správná ta forma té pomoci, to finanční hledisko? Není teda tady větší jakoby potřeba těch lidí? Tady v tomhletom místě samozřejmě, že všude jsou peníze potřeba. Tady to není o tom pomáhat úplně přesně, zachraňovat životy od hladu. Samozřejmě, že ty lidi jsou chudí, jsou velmi chudí, ale neumírají hlady, jak třeba v některých zemích v Africe. Ale spíš je tam potřeba pomáhat rozvíjet strukturu mladé církve. To je důležité. Ono v Mexiku těch projektů papežských misijních děl není moc. Tady vlastně v tomto místě žádné. My otce Jiřího podporujeme mešními intencemi, kde vlastně se to dá použít na to, aby někteří kněží mohli pracovat a důstojně žít. Protože nám tam vyprávěl, že ve vedlejší farnosti nebo přes dvě farnosti je kněz, který vypadl ze systému a v podstatě nemá žádné prostředky na to udržovat farnost v chodu. A oni mu musí nějak jako pomáhat, protože tam prostě to nezafungovalo. A tam se právě tyhle ty prostředky velmi hodí, protože to je pomoc, která je směřovaná přímo tomu knězi. Jak ty peníze potom užije, to už záleží na něm. Ale samozřejmě, že my hlavně chceme toho člověka podpořit v těch jeho potřebách, kterým on si tam nějak jako sám nepomůže. Ať je to modlitba od nás z České republiky, ať je to vědomí, že tam ten člověk je, že to nemá jednoduchý a že může vzpomenout, že tady z České republiky je ta podpora, když bude potřebovat. No a pak samozřejmě nějaké konkrétní věci mu dovedeme také třeba zajistit, když potřebuje. Jinak on je velmi jakoby samostatný, ta církev tam taky samozřejmě funguje, takže ty mechanismy fungují. Ale jde také o to, aby naši diváci věděli, že
existuje takovýhle místo na světě, že se tam takto žije a že tam máme českého kněze, který funguje v celosvětové církvi. Myslím, těch misionářů, vy oba dva máte rodiny. Dokážete si představit, že byste slyšeli povolání jít s celou rodinou misijně působit třeba do Mexika? Přemýšleli jste o tom? Já jsem o tom teda nepřemýšlel. Že by do Mexika, tak to jsem taky nepřemýšlel. Na misie, tak samozřejmě, že to člověka někdy napadne, jak by to udělal. No půl roku to není dlouho, to jde. Já jsem myslela, že vám stačilo těch 10 dní. Já jsem myslel na delší dobu. Samozřejmě to Mexiko by bylo náročné, když to teďka teda načnula. Ať tím podnebím, tak samozřejmě tak, jak Evropan má chřipku nebo kašel, nachlazení, tak tam, protože je teplo, tak to tak jakoby nehrozí, ale hrozí zase jiné věci, střevní nemoci, co by mohl Honza o tom povídat, protože ten se na to netváří nějak moc na to Mexiko. Protože tady si pak nabídneme. Protože ho právě ty střevní problémy stály mnoho sil, a ke konci našeho působení vypadal, že už nebude ani točit. No takže těch 10 dnů jste ano, tam byli. Ano, ano. 10 dní, jako bylo to docela dlouho. Jako docela dlouho. Nekonečných 10 dní. No. A já jsem myslel třeba na začátku, když jsem nepřijel, že mě nedělá problém pikantní jídlo, že mám rád pálivé věci, feferonky, ale zjistil jsem, že ne. Že mexický pálivé věci jsou opravdu pálivé a pak už to se mnou nějak vezlo, ale zase mě to nemohlo odradit od poznávání Mexika. Byl statečný. Ne, tak se jako sám si vlastně na vlastní kůži zakusil aspoň trošku, co to je, když přijde misionář, s čím se musí vyrovnat. Jako to nás vůbec možná ani nenapadne, my řešíme, že je to nějakou jiná kultura, že tam nemá to vybavení, na které třeba tady z Evropy je zvyklý, ale taková úplně obyčejná, prostě to, že člověku nějak není dobře a není v tom svém doma prostě. Ano, a ještě v tom musí každý den pracovat. A ještě fungovat. Protože my jsme si tak jako ze začátku říkali, tak jsme přijeli, nejsme na to zvyklí. Otec Jiří je v pohodě a on nám vyprávěl o tom, že vůbec jakoby v pohodě nebývá právě ze zdravotního hlediska, že to vůbec není jednoduché, že se to vlastně nevyhne až tak jako nikomu. A ty Mexičané jsou na to zvyklí, ten Evropan je možná na to citlivější, ale zvyknout se asi na to samozřejmě taky časem dá, ale vůbec to není jednoduchý, když člověku není dobře, aby taky jako 100% pracoval. A od něj se to očekává. Nemá nikoho, kdo by ho zastoupil, kdo by ty věci za něho dělal. Takže to je samozřejmě zas další rozměr toho, že nějaká člověk oběť vidí. Prostě toho tak. Misionáře. Snad se naši diváci teď nezalekli, pokud někdo z nich uvažoval o tom, že by se vydal na misie, k čemuž vlastně i otec Jiří vybízí nebo zve, že práce je tam dost, že může kdokoliv přijet na misie. Tam je to, si myslím, nebo je to jedna ze zemí nebo možností takové té klasické misijní práce v docela dobře zabezpečeném prostředí, i když teďka jakoby v rámci sociálního a technického, nemyslím bezpečí, tak se tam dá jakoby pracovat a člověk pozná, co to je ta misijní práce nebo práce pro druhé, té je tam opravdu dost. Když jsem teďka zmiňoval tu bezpečnost, tak s tou bezpečností to tam není jednoduché, protože otec Jiří si tak jako povzdechnul, že ta kriminalita už přichází i k ním. Protože my jsme se trošku obávali, že tam jsou místa, kde působí ty narkogengy a tak dále. A oni jsou relativně daleko, ty místa. Třeba 100-150 kilometrů. Ale na západ asi tak, víc, to tady myslím říkal. Teďka v podstatě svým způsobem nikde není daleko, že jo? Máte techniku, auta a tak dále. Takže teď už nějaká ta střelba, mrtvoly a tak se vlastně přitáhli i do toho pralesa, kde už vlastně fungují i ti drogoví díleři, nebo začínají. A je to teda velké neštěstí, protože tam jsou opravdu ti lidé otevření leda s čemu. A o to je to nebezpečnější. Když jste sledovali ten běžný život otce Jiřího, tak má čas vůbec na nějaký odpočinek? Nebo takhle jede od pondělí do neděle?
Ani jeden den? Já si myslím, že nemá čas na odpočinek. Když nás uslyší, tak si bude říkat, co tady říkáme, protože tohle to by měl říkat on. Ale my jsme si nevšimli nějakého velkého odpočívání. Jako nám by to nestačilo jako odpočinek, jemu to zřejmě stačí, on nic jiného nezbývá, tak bych to asi řekl. Ale samozřejmě já si myslím, že člověk si musí odpočinout i v těch činnostech. Jakoby v prožívání. Musí to být pro něj příjemný, nemůže to být jenom práce, dřina, ale musí to být pro ně ten správný život. A tam si myslím, že to funguje takhle. Možná se i naše tady místní církev blíží k tomu, kněží ubývá, že bude na jednoho kněze, nevím, jestli těch 20 tisíc obyvatel nebo 15 tisíc obyvatel nebo věřících, ale v čem bychom si mohli vzít nějak příklad z toho, jak tam to funguje, nebo na co bychom se měli připravit, nebo na co bychom měli být připraveni, aby ta církev nějak fungovala, pokud bude míň kněží? No ono právě tím, že tam těch kněží je tak málo, tak zase tam velmi dobře fungují laici. Uh-huh. Takže on říkal, otec Jiří, že v podstatě přípravy na svátosti, tam o tom to mají na starosti pouze laici, starají se vlastně o chod, o otvírání kostelů, o správu těch kostelů, těch budov. Takže oni vyplní veškerý možný formuláře, co je potřeba ke křtu, k prvnímu svatému přijímání, a on už říkal, že jenom přijede. V vozovkách jenom právě začne zpovídat a odslouží ty svátosti. Dělá tu službu, kterou může dělat jenom. Ano, a to, ale toto si myslím, že není úplně běžný, jakože opravdu na ty laiky se takhle dá spolehnout, že opravdu je tam tolik aktivních, že to berou takhle jako pod svoje křídla. A myslíte, že to vychází? Mě by to zajímalo, proč třeba tady úplně nevidíme tolik laiků, jestli o ně jako není zájem, nebo my laici neprojevujeme dostatečný zájem, nebo je to tady příliš sofistikované, že je potřeba. Je to přesně, jak říkáš. Naše církev se někam sune, někam jinam. Musíme vymyslet nějaké nové fungování právě tím, že u nás těch povolání, těch duchovních není toliká, co bývalo, protože jsme byli zvyklí, že řídil všechno místní farář, administrátor, a bylo to vlastně všechno na jeho bedrech a lidé vlastně konzumovali to, co on připravil. Když si vezmu ty naše zahraniční cesty, tak vlastně všude to funguje trošičku jinak. Než u nás. Než u nás. Všude jsou zapojeni laici v daleko větší míře. Protože si uvědomují, že ta farnost je jejich. Farář jednou odejde, to není farářova farnost, to je těch lidí, té církve. A podle toho oni k tomu přistupují. To znamená, že oni se starají o majetek té farnosti, o kostel, o faru, o přípravu těch lidí. A vlastně kněz je tam jenom od toho, od čeho by měl být, co dovede jenom on. Od vysluhování svátostí, od svátostného života. A to si myslím, že právě v Mexiku jsme viděli, že otec Jiří toho má přehršel. Taky promiň, mluvil o tom, že v podstatě křty tam jsou na denní bázi. My jsme tam teda těch křtů tolik, my jsme tam byli zrovna my tolik nezažili, ale říkala, že vlastně křtiny taky probíhají v podstatě každý den. Když řekne Honza nezažili, tak to je třeba 30. Tak on, jestli na to jedno dané místo se dostane jednou za 2-3 měsíce, tak je asi logické, že vlastně vždycky, když tam jede jednou za ten dlouhý čas, že jo, je tam koho křtít, koho běžmovat, koho Ale odedávat. Proto potřebuje tu pomoc od laiků, kteří vlastně to všechno připravují. On nemá čas, nemá prostor na to připravovat snoubence, připravovat křtěnce nebo rodiče, které připravují na křest. Takže tohle to všechno dělá podle mého názoru výborně zorganizovaná část laiků, která je dobře proškolená. Ta církev to má dobře zařízené, protože i s novými věcmi seznamuje ty laiky. Takže jsou proškolení, jsou to lidi, kteří tomu rozumí a jsou mezi těma lidma. Takže bez toho on by nemohl pracovat takovýmhle způsobem. To je zase rozdílné od nás, kde to takhle funguje vlastně jinak. Pánové, máme tady kalendář misijní, celý na příští rok je věnován Mexiku. Tady na koni teda nesedí ani Honza, ani Leoš.
I když mě je hodně podobnej. Je, no. Natáčeli jste tam, fotili, nějaké zážitky. Určitě vás tam toho potkalo tedy spoustu. Už jsme slyšeli, že Honza trošku bojoval. Boleoš taky bojoval, nepomohla ani Slivovice? Samozřejmě nepomohla ani Slivovice, ale jenom trošičku. Jenom trošičku. Zážitek, pro mě třeba byl veliký zážitek vidět ten obrovský rozdíl mezi turistickým centrem, bohatým turistickým centrem a vlastně okolím, nedalekým okolím. Když říkám bohaté turistické centrum, tak určitě někteří naši turisté tam byli, takže vědí, co to znamená Cancún, vědí, co třeba znamená zábavní středisko Škaredo, které je nádherné. My jsme se mu nejdřív vzpírali, že tam ani nepůjdem do takové záležitosti, ale pak jsme byli nadšení z toho. Viděli jsme mnoho majských památek, vykopávek, což je taky nádherná záležitost. Takže to byly moje zážitky. Takže to byl možná i odpočinek pro otce Jiřího, tak trošku, že vás tam vzalo? Nebyl, protože jsem musel vlastně o nás postarat i z tohohle hlediska. Tady v této asi překládal, protože s angličtinou ano, tam člověk moc nepochodí, že? A potom všechno to bylo v poklusu, protože jsme neměli čas na to. To nebylo, že jsme si šli užívat, ale aby jsme to rychle proběhli, aby jsme si udělali obrázek, jak to vypadá. Možná nějaké obrázky filmové, obrázky fotografické. A rychle pryč, rychle na další a rychle zpátky, protože zase jeho čekal normální denní nasazení a on nemůže si nějak jako odjet na výlet. Setkání se zvířenou? S tou zvířenou to bylo krásný, když jsme jeli do Punta Allen. To je jedna z těch vesniček, které on navštěvuje. Jde se tam 70 kilometrů po sladkém jezeře, které je napojené přímo na moře. Takže to bylo krásný, protože je to národní park. Tak projíždět takovýmhle místem bylo moc hezké. To byl zážitek, ano, pro mě, jako pro člověka, který má rád přírodu, tak to se mi líbilo. Pak samozřejmě jsme přijeli na tu mořskou část, kde nám chtěli zase farníci ukázat, co dělají a jak žijí, tak nás vezli po moři a chtěli nám ukázat zase moře. Houpalo to hodně, Honzo? Ne, bylo to příjemné. V pořádku to bylo. On zase rád vykoupal v moři, myslel si, že se osvěží. No, neosvěžil. Voda měla asi 35 stupňů. No. Zklamání veliké. No, ale taky, když můžu o těch zážitcích, vzpomínám si, jak nás otec Jiří vzal na tu farmu, kde chovali krokodýly. Chovali je tam prý asi na kůži nebo na to, že z nich. A bylo jich tam opravdu v těch kádích desítky. A pak nás velkých, vzal, malých? No, od malinkatých až po větší a vzal nás i do nějaký ty ohrady, kde už jako žili svým životem a opravdu jich tam pár bylo někde v nějakým polostínu a vypadalo to, že možná se ani nehnou, že tam leželi bez života, tak otec Jiří vzal nějaký tam klacek a chtěl ho poškádlit a to se mě pak všichni smáli, protože jsem začal utíkat, protože ten krokodýl vlastně v setině vteřiny se otočil a otevřel tlamu obrovskou. Na tebe. No, na mě. A takže jsem zahodil kameru a utíkal jsem. To říká jen tak obrazně. Ale tohleto nás taky donutilo přemýšlet o tom, jak se ti lidé tam cítí, protože to zvíře vlastně je tam na... To je prostě místní zvíře, to je místní predátor. Takže v každé kaluži, v každé říčce, i když tam říčky nejsou, oni tam jsou senote, se to jmenuje, jsou to takové jakoby jezírka, tak jsou plné těchto krokodýlů. A když je třeba větší déšť, tak nám tam jeden místní obyvatel říkal, že prostě stoupne voda. A ti krokodýlové odcházejí do vesniček, procházejí prostě obydlenými místy a není to vůbec bezpečné pro malé děti a vůbec celkově. Mm. Takže jsme si uvědomili, jaké třeba oni mají predátory ve svém okolí. Jste rádi, že žijete v České republice? Já ano. Honza ano, Leoš. Honza velmi rád. Leoš si to umí představit, to tak jako striktně úplně nemáš. Nebo nevypadá, že bys... Ne, určitě mě se líbí všude. Ale ty podmínky tam byly náročné.
To musím říct, že ač jsme byli třeba v Bangladeši, která má podobnou podnebí, tak mě to tak nevadilo. V afrických státech mi taky to podnebí tak nevadilo. V tom Mexiku nám to prostě nesedlo, já nevím. Máš krásnou košili na oši. Už jsem ti tady jednou chválila, mexická, v tom tam chodí, nebo v podobném oblečení chodí i otec Jiří. Právě, že je tam vyšívaná. Teplo, takže oni takové to sváteční oblečení, jako je u nás oblek a sako, tak u to tam by se uvařili, tak oni nosí právě takovýto oblečení, které je velmi jakoby honosné a tam se pozná pan farář, protože má ještě kříž na tom, jináč to může tam chodit třeba starosta v tom nebo tak, ale tohle to je vlastně jejich slavnostní ustrojení takové. Tady i na těch obrázcích v kalendáři jsem si všimla, že ženy na sobě mají, já to najdu teďka, kde jsem to viděla, tady, že ženy mají na sobě takové vyšívané obleky a vy jste sebou i jeden přinesli a nějak se to jmenuje speciálně? Ano, tohle je ipil, tradiční majský. To, co mají ty ženy, ano, toto. Ano, tradiční majský oděv ženy a různě ho zdobí, jako opravdu tam jsou různé vzory, různé barvy. A v tom chodí úplně běžně? Ano. V tom chodí úplně běžně, ano. Že jim to vydrží čisté? Ano, to mě taky přivádí do rozpaku. Jak to dělají? Ale je to pravda, že opravdu všude, ať by to člověk nečekal, čekal by ušmudlané, roztrhané lidi, tak chodí, i když mají jedno strojení, tak chodí stále čistí. Jaká důstojnost tam je, jejich? Ano, prostě a tam je strašně vidět, kdo je opravdu na tom špatně, protože tak, jak u nás jsou někteří bezdomovci špinaví, tak u nich jsou samozřejmě také. Tito lidé jsou sice chudí, ale stále jsou hrdí a stále pracují, starají se o sebe, je to na nich vidět. A jsou ohromně pohostinní. Člověk měl pocit, že by obětovali poslední slepici, aby prostě cizince pohostili. Takže byť jsou chudí, tak jsou velmi štědří. Je to jak o té vdově teď nedávno v Evangeliu, že dávají ze svého nedostatku. Konkrétní příklad. Tak, pánové, naše povídání se blíží ke konci, ale máme tady před sebou ještě ochutnávku. Tak my jsme se domluvili předem, že každý z nás tady zkusíme ochutnat. Já se přiznám, že chutnala jsem už tuto dobrotu. To je mango z chili. To jste tam jedli také, ano, mimo to jiné. To si rád dá Honza. Ne. Tak ty, Leoši. Leoš. Já si dám dobře, rád. Tak Leoš tady odlepí. Půjde to? Ano. To je totiž sladké. Nasládlé. Tak Honzo, oříšek. Já do toho jdu taky. Tak dobře, jestli ty si dáš oříšek, tak já bych si důvodně také vzal. A to jsou arašídy, ale tohle, a tady zrovna ještě nějaké, tak, jak nějaké semínko dýňové? Nebo já už nějaké se sladce usmívám. Já ti neřeknu přesně, co to je za oříšky, ale se to mě. Tak na zdraví. Tak to je jak slunečnicové semínko, tak já zkusím ještě arašídu. Já bych ti nabídnul, tedy dej si mango. Já bych měla tak zalepenou pusu, že už bych se ani nemohla rozloučit s diváky. Počkej, já vyzkouším tady ještě arašídu. Honza. Výborný, že? Ale jo, arašídy jsou dobrý. A ani ku podivu, teda mám pocit, že to tak zase nepálí. Je to všechno. Ani na první, ani na druhý zkus. To ne, ale musíte brát v potaz, že tohle to jsou v podstatě laskominy, které tam jedí 3 lety děti. No. Ano, to je pro děti. No, takže z toho hlediska to asi tak moc nepálí. I když pálí. Já děkuju. Budeme se těšit na film. Už víš, jak se bude jmenovat? To je ještě pořád v jednání, to ještě jsme se pořád neshodli. Ale téma je jasný. No, takže český misionář v Mexiku. Ano, ano, takže otec Jiří. Jestli se otec Jiří dívá, tak ho tímto zdravíme. Oči Jiří, zdravíme do Mexika. Tady Leoš s Honzou to vybarvili, vylíčili velmi barvitě, takže děkujeme. A díky za to, že jste se i vy obětovali těch 10 dní v Mexiku a přinesli zprávy z toho, jak to tam chodí. Děkuji za návštěvu, ať se vám daří a budeme se těšit na film. My děkujeme za pozvání. Ahoj. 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 Thank you.